Já bych tedy mezi námi teď přivítala pana Michala Slezáka, ředitele odboru realizace národních programů ze Státního fondu životního prostředí. Prosím ho, aby se připojil, zapojil si mikrofon, připravil si svou prezentaci a vás prosím o pozornost. Pokud budete mít dotazy, jak už jsem říkala, můžete je začít psát do chatu nebo si je zapisovat a pak se přihlásit v diskuzi. Pane Slezáku, je to vaše. Dobrý den, děkuji za představení. Doufám, že mě slyšet. Je mě slyšet, dobře, perfektní. Tak já bych vám rád představil dotace ze Státního fondu životního prostředí určené na výsadby stromů, což věřím, že nějakým způsobem vhodně naváže na představení projektu, kde, jak jsme slyšeli, tak vlastně jedním z důležitých aktivit toho projektu je právě výsadba stromů, takže věřím, že je třeba vlastně tahle ta dotace ze Státního fondu životního prostředí může nějakým způsobem přispět k právě naplnění cílů a aktivit toho zmíněného projektu. Funguje to. Jenom úvodem bych chtěl říct, že vlastně to, co vám tady teď budu představovat, tak v podstatě berte prosím ještě jako takovou neoficiální záležitost. Ta výzva je vlastně ještě připravovaná, není schválená, není vlastně zatím nebyla žádným způsobem nikde prezentovaná, takže nicméně je v celkem pokročilé fázi přípravy, tak si myslím, že není problém v tom, aby tady nějaká informace k tomu zazněla, ale říkám, berte to prosím vás, takže je to ještě všechno nějaký způsobem neoficiální a případně se může i něco ještě na tom změnit. Tak co je každopádně podstatné, je, že předmětem podpory teda v této výzvě je výsadba stanoviště vhodných druhů listnatých stromů. To je taková důležitá věc. Bude na to poměrně dost peněz, 240 milionů korun, takže věříme, že nějaký rok, dva, tři tyhle ty prostředky vydrží. Co se týče velikosti těch projektů, tak minimální výše podpory 150 tisíc korun a maximálně 250 tisíc. Nevím, jestli někteří z vás se setkali s tou vlastně předchozí výzvou, tak tam je podporovány i menší projekty, aby skutečně mohly být podporovány třeba nějaké, řekněme, jednotlivé komunitní výsadby dřevin a podobně. Počítá se s podporou i těch menších projektů v rámci připravovaných tzv. Grantových schémat, kde by vlastně měly nevládní organizace nebo například místní akční skupiny vlastně zprostředkovávat prostředky, které jim poskytneme. Takže počítá se s tím ještě v rámci další výzvy. Ta výzva vlastně je soutěžní, to znamená, že v podstatě kdo přijde s projektem, který vlastně splňuje podmínky výzvy, tak tu podporu dostane. Kdo může žádat vlastně veškeré subjekty s prokazatelným vztahem k místu realizace, mohou to být jak fyzické osoby, spolky, nepodnikatelské právnické osoby, mohou to být i podnikatelské subjekty, ten spektrum těch přijatelných žadatelů je vlastně opravdu velmi široké. Tak a kde je možno realizovat obecně kdekoliv na nějakých veřejně přístupných místech s jednou výjimkou, která se týká vlastně uzavřených vnitrobloků bytových domů. Tak to asi není to nepřípad podří, ale určitě, věřím, že nás třeba poslouchají i účastníci Havířova z Ostravy a tak dále, kde se nějaké uzavřené vnitrobloky určitě najdou, takže i tam tady tyhle ty dotace využít. Tak kdyby to mělo běžet, příjem žádosti by měl být zahájen 2. srpna, pokud vše půjde tak, jak je podle plánu, ukončení 30. prosince 2023, pokud do té doby vydrží finanční prostředky, pokud ne, tak to může nastavit dříve. Tady jenom občas, jak vidíte, tady přikládám nějaké fotografie vlastně z minulé výzvy, která byla zaměřená stejným způsobem. Administrovali to teda kolegové vlastně z jiných útvarů státního fondu, takže bohužel úplně nemám ty praktické zkušenosti zatím, ale kdyby třeba bylo potřeba něco zjistit nebo se dostat, tak určitě je to možné zprostředkovat. Tak tohle je
asi důležité, kolik peněz je možno získat na výsadbě dřevin, tak vlastně ta dotace je stanovená tak, že vždy dostanete nějakou částku na pořízení té dřeviny a souvisejícího materiálu výsadby. Je to rozdělené podle vlastně velikosti toho konkrétního stromu, té konkrétní sezenice, kterou budete vysazovat, od těch nejmenších, tam je to 1700 korun, ze středně veliké 3300, největší 5000 korun. Pak se vlastně vždycky to každé té jednotlivé sezenice připočte cena na zajištění závlahy, která může být zajištěna různým způsobem, kde jste tam ty zavlažovací vaky, ale může to být i nějaký vlastně jakýmkoliv jiným způsobem, třeba formou nějaké služby, kterou zajistí oblec, hasiči a tak dále. Takže vždy vlastně na tu závlahu dostanete ještě dalších 5000 korun v té ceně té dřeviny a toho souvisejícího materiálu. Pak to je důležité, ale k tomu se dostaneme, tam třeba zajistit nějaký odborný posudek a odborný dozor a potom nějakou takovou tu cedulku, která byla podpořena ze státního fondu a to dostane po 500 korun. Tak tady ještě jenom vlastně upřesnění těch způsobilých výdajů, čili vlastně skutečně v ceně té sazenice, která tady byla zmíněna v tom předchozím slajdu, tak je veškerý ten materiál souvisící s výsadbou, ochranou, ošetřením a péčí, jo, takže veškerý nějaký ten substrát, kotvení, ochrana a tak dále. Technologie k zajištění závlahy, o tom jsem hovořil, odborný posudek, odborný dozor. To je asi důležité, že vlastně v těchto těch výdajích v podstatě není započtená práce spojená s výsadbou. Tam vlastně se předpokládá, že to by měl být nějaký jaksi takový plat toho žadatele, ať už se bude jednat o nějakou místní komunitu, obec, kohokoliv, tak prostě že tu práci spojenou s výsadbou asi zajistí. A také ve způsobilých výdajích není nějaké kácení dřevin nebo pořizování nebo pronájem nějakých nástrojů, nářetí, strojů a podobně. No, co je asi ještě podstatné v rámci té výzvy, je tam jakési omezení. Jeden žadatel může žádat jenom, on podá vlastně jednu žádost jenom v rámci jednoho katastrálního území. To je jedna věc, je to teda limitováno nějakým způsobem referenčně, jak jsme si říkali, na těch 250 tisíc korun. Jinak potom samozřejmě, kdo by měl zájem realizovat nějaké větší projekty, co související s výsadbami dřevin, tak samozřejmě může využít jakékoliv jiné dotační prostředky, které jsou určené na realizaci nějakých větších projektů. Už se jedná o operační program životní prostředí, nebo třeba národní programy, program péče o krajinu, program obnovy přirozených funkcí krajiny a tak dále. Tady určitě budou ještě představeny kolegyní z agentury ochrany přírody a krajiny. Tak to je podstatné, aby ta výsadba, byť míříme na tam spíš jako komunitní výsadby, veřejnost a podobně, takhle byla provedena nějakým přiměřeným způsobem odborně, takhle byla zajištěno přežití a budoucnost těch dřevin, tak tomu vlastně slouží k dispozici takový manuál na sázení dřevin. To je podstatné, aby vždycky vlastně na tom místě, kde se bude sázet, tak to bylo odsouhlaseno vlastníkem pozemku. To je důležitá věc, aby ty dřeviny tam nějak způsobem mohly být zachovány na tom místě. Podstatná věc, odborný dozor, odborný posudek. Ještě to zmíním podrobněji na tom dalším slajdu. Důležité je zajistit po té výsadbě dokončovací a rozvojovou péči, aspoň 3 roky od ukončení realizace. Na udržitelnost toho projektu by měla být minimálně 10 let od ukončení výsadby, ale pokládám, že v reálu ta udržitelnost bude delší a bude to mnoho desítek let minimálně, ideálně 100 let. Podstatné potom také je po výsadbě ty výsadby zaregistrovat tady do portálu Sázíme budoucnost, protože vlastně i tato výzva je jakousi součástí tady této širší iniciativy. A co je taky podstatné, že vlastně nejsou podporovány žádné výsadby dřevin podnikatelským účelům nebo výsadby na pozemku. Tak tady vlastně ještě nějaké slíbené upřesnění tomu odbornému posudku a odbornému dozoru, to je důležitá věc, protože vlastně ten odborný posudek je v podstatě zároveň takovou jakousi, jako řekněme, zjednodušenou projektovou dokumentací,
takže musí být zpracován odborně způsobilou osobou s relevantním vzděláním v oboru zahradnictví, zahradní a krajinářské tvorby anebo lesnictví. Postačí teda středoškolské vzdělání, které potom bude doloženo v rámci toho odborného posudku. Jak jsem říkal, jedna vlastně součástí toho odborného posudku je jakási taková zjednodušená projektová dokumentace, plán těch zamýšlených výsledek, ze kterého musí být patrný aktuální cílový stav toho řešeného území. Tak prostě nějaký zákres, kterého bude patrné, jak to úplně vypadá v tomto okamžiku, a to se s tím stane v rámci toho projektu, co tam bude vysazeno a konkrétně jaké druhy a kam. No a co je taky důležitá věc, je, aby ten odborný posudek nějakým způsobem prověřil, řekněme, nějaké potenciální problémy nebo konflikty v tom území. Tam jde prostě o to, aby nedošlo k tomu, že tou výsadbou dojde se k nějaké újmě třeba jiné části přírody, nebo že dojde k tomu, že tam třeba v rámci nějakého sousedského sportu potom ty ženy budou zvědovány. Já se že taková klasická problematika při výsadbách dřevin sítě. Takže tohle všechno je prostě potřeba v rámci zpracování toho odborného posudku prověřit a nějak přiměřeně místní situaci tady tyhle potenciální problémy bylo určitě. Tak to je v podstatě zhruba všechno, co se vlastně této výzvy týče. Tady jenom taková důležitá věc, sledovaný indikátor počet počtu vysazených dřevin. Jak jsem vlastně již říkal, tak ještě bude připravena další výzva, která právě bude zaměřena. To je vlastně takové grantové schéma, kde teda Státní fond životního prostředí bude poskytovat podporu nevládním organizacím, které potom to budou dále zprostředkovávat už vlastně těm jednotlivým koncovým žadatelům. Tak je to pro nás taková novinka, ještě jsme nic takového nedělali, takže pracujeme na tom, snažíme se to vyladit, aby to fungovalo co nejlépe a řešíme, že to zase nějakým způsobem taky hodně doplní ty poskytované podpory a umožní zase dosáhnout na tu dotaci třeba subjektům, pro které třeba i tahle ta výzva by byla nějakým způsobem komplikovaná nebo nedosažitelná a hlavně tam je tedy, že to zajistí, protože se bude vysázen nějaký určitý počet těch dřevin v krajině, což určitě na řadě těch je potřebné a užitečné. Takže to je za mě všechno. Děkuji za pozornost a ještě tady nějakou dobu s vámi zůstanu a odpovím případné dotazy. Takže děkuji, pane Slezáku, za vaši prezentaci. Ano, správně jste podotkl, chceme, abyste s námi ještě chvilku zůstal po skončení následující prezentace Beňáka, chvilka na diskuzi. Může být na vás nějaký dotaz. Tak a já bych teď poprosila pana Radima Jaroška z Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky, konkrétně teda z regionálního ostravského pracoviště správy CHKO Poodří, aby se k nám připojil, odpojil si mikrofon, tak pana Jorška už vidíme a nasdílel svou prezentaci. Budeme pokračovat v nabídce těch dotačních titulů neboli možnosti, odkud financovat dobré věci pro krajinu. Dobrý den, pane Jorošku. Dobrý den, slyšíte mě, prosím? Ano, myslím si, že zvuk je v pořádku, můžete nasdílet prezentaci. Děkuju rovněž za pozvání k dnešnímu semináři. A moje prezentace vlastně byla vytvořena společně s kolegyní z našeho pracoviště, s magistrou Věrou Polochovou, která má na starosti spolu se mnou ještě s dalšími takzvané krajinotvorné programy, což je jako nějaký společný název pro řadu různých dotačních programů Ministerstva životního prostředí. Jejímž cílem je vytvářet nebo zlepšovat stav přírodního prostředí a prostě realizovat řadu opatření v krajině. Ta nabídka je poměrně velmi pestrá a já bych vás tedy zkusil v krátkosti seznámit s těmi dotačními možnostmi a zároveň zmínit zdůraznit ty, které jsou asi více předmětem toho dnešního semináře, který se týká především tomu zeleně. Takže ještě jednou jsem pracovníkem Agentury ochrany přírody a krajiny
regionálního pracoviště Správa CHKO Poodří a naše územní působnost je Moravskoslezský kraj, vyjímá chráněnou krajinnou oblast Beskydy a Jeseníky, kteří mají své vlastní pracoviště. Já teda, ta moje prezentace bude zaměřena na tři dotační programy, k jimž je společné to, že jaksi jsou financovány, nebo respektive hlavním gestorem, bych tak řekl, je Ministerstvo životního prostředí a půjde o program Péče o krajinu, program s názvem Podpora obnovy přirozených funkcí krajiny a třetím z nich bude operační program Životní prostředí. Na tom slajdu, který vidíte před sebou, jsou zároveň uvedeny i odkazy na webové stránky, kde najdete bližší informace o nich, protože samozřejmě to mé sdělení bude neúplné, neboť ty programy samozřejmě jsou poměrně obsáhlé a půjde o spíše takovou informaci, která by vás mohla navnadit na to se zapojit a zkusit některou žádostí dotačních programů podat. Takže zaprvé první odkaz se týká webových stránek Agentury ochrany přírody a krajiny dotace.nature.cz, kde najdete komplexní přehled o dotačních programech, především těch národních, jak programu Péče o krajinu, tak programu Podpora obnovy přirozených funkcí krajiny. A dále, jako v bodě číslo 3, potom je odkaz na největší vlastně takový dotační program, který už běží teda taky řadu let od roku 2007, a sice Evropský program, vzhledem operační program životní prostředí. Ke všem těmto programům se jaksi budu pokračovat v následujícím výkladu. Jak jsem zmínil, ty dotační programy podporují vytváření řady opatření, řady činností a já jsem si dovolil vybrat pouze některé, nebo některá jsou prostě hodně speciální a není důležité asi o nich vykládat dále. Tak první odrážka je výsadba nelesní zeleně, to je asi ten nejdůležitější v rámci dnešní prezentace, který se týká teda nelesní zeleně, čili zeleně mimo les, mimo lesní půdní fond, slušně řečeno, a může být různorodá od vysadeb jednotlivých solitérních stromů přes liniové výsadby, čili stromořadí aleje, přes plošnou výsadbu, ať už jsou to remísky nebo možné zalesnění nějakých větších ploch, ale vždycky teda mimo lesní půdní fond. Důležité je na tom, v tom také to, že se nejedná pouze o neovocné druhy dřevin, ať už tedy stromů či keřů, ale rovněž o ovocné stromy, ovocné druhy stromů, které jaksi patřily k těm, řekl bych, krajovým nebo tradičním odrůdám, jak se říká. A je cílem je rovněž jak si do té krajiny dostávat, neboť v rámci České republiky kulturní krajině samozřejmě jsou samozřejmě součástí. Nejde primárně o nějaké výsadby produkčních sadů samozřejmě, protože platí obecné pravidlo, že to opatření nemá sloužit vytváření zisku. Ano, ale má to být opatření, které slouží z hlediska, maximum z hlediska biodiverzity, z hlediska, dejme tomu, zadržení vody v krajině, jiných opatření, protierozní efekt a podobně. Obecně prostě zlepšování stavu přírody a krajiny. Takže to je výsadba nelesní zeleně. Potom je to další věc, která se týká dřevin, je ošetření, ochrana stromů, respektive velkých stromů, které mají označení památné, to jsou ty stromy s tím státním znakem, nebo i stromů významných, to znamená, to jsou většinou takové mohutné stromy, které nepodléhají teda ještě přímé jaksi ochraně z hlediska zákona ochrany přírody a krajiny jako památné stromy, ale jsou prostě významnými biotopy či krajinnými dominantami a podobně a mají parametry, které už jsou skutečně jaksi odpovídají tomu těm památným stromům, takže i na ty se vztahuje možnost jejich ošetření a
ochrany, včetně teda jejich skupin, stromořadí, případně samozřejmě také dosadeb. Myslí se tím ošetření ve smyslu ořezu, v smyslu všelijakých arboristických zásahů, tak, aby se prodloužil jejich život. No a potom jsou další, dejme tomu speciální opatření. Já jsem tady uvedl několik, obnova mezí, vytváření mokřadů, tůní, to jsou vlastně ten typ mokřadu, a různých drobných vodních ploch, ale i všelijakých úplně speciálních opatření, nebo tomu ornitologické povahy, hnízdí, zimovišť a podobně. To je vlastně, říkám, velmi různá nabídka, která je ale velmi důležitá z hlediska stavu dnešní krajiny, neboť zvýšení její diverzity je nepochybně jedním z velkých úkolů, které nás čeká do budoucna, a zadržení vody plus vytváření vlastně těch mokřadních biotopů, zlepšení vodního režimu krajiny je pochopitelně velmi důležité, takže ty opatření zaměřená na diverzifikaci krajiny, dejme tomu meze, jsou nepochybně mají jednu z vysokých priorit, stejně jako vytváření různých typů mokřadů. No a pak jsou to úplně speciální opatření zaměřená na biotopy přírodě blízké, které jsou tedy už, dejme tomu, s výskytem zvláště chráněných druhů nebo druhů v červených seznamech, a které potřebují ale samozřejmě údržbu, čili jsou to takové ty polokulturní typy biotopu, typu, dejme tomu, nějaký luk či pastvin, a kde je zapotřebí je prostě nějakým způsobem, vhodným způsobem tedy udržovat tak, aby se minimálně zachoval ten stav těch populací, či byl zlepšen. Takže to je další typ opatření, který bývá poměrně často využíván a umožňuje vlastně zachování stávající biodiverzity a i zlepšení jejich stavu. Na posledním řádku potom vidíte odkaz zase na webovou stránku Agentury ochrany přírody a krajiny, kde najdete standardy péče o přírodu a krajinu. To je poměrně nová věc, sice běží už několik let, nicméně stále ještě probíhá vlastně i vytváření. Ty standardy jsou jakousi oborovou normou, by se dalo říct, a jsou zaměřeny na různá opatření. Jinými slovy, najdete zde návody, bych tak řekl, dejme tomu na tom, jak vysadit strom ovocný nebo jiný, jak vybudovat tůň, jak ošetřit stromy, jak se věnovat, dejme tomu, likvidaci invazních druhů a tak dále. A je to skutečně takovou formou, jako formálně i vytvořeno jako norma, kde se tým lidských odborníků snažil zpracovat, řekl bych, názory moderní nebo současné na jednotlivé typy opatření, tak, aby vlastně sloužily pro ty žadatele, nebo i samozřejmě pro kohokoliv dalšího, jako návod, jak tedy nějakou konkrétní činnost provést. Jsou k dispozici tedy volně ke stažení na té webové stránce uvedené s tím, že jsou jejich použití je závazné z hlediska těch dotačních programů. Jinými slovy, v případě, že budete chtít vysazovat nějakou, dejme tomu, alej, tak najdete si ten příslušný standard, který řeší takovou problematiku, a podle toho standardu budete postupovat. Samozřejmě ty standardy jsou platné pro celou Českou republiku a lokálně dochází jsou ty podmínky, se mohou prostě lišit, takže je tam možnost se od toho standardu nějakým způsobem odchýlit, ale je potřeba to v té žádosti zdůvodnit, proč k tomu došlo, a pak je to, případně to teda zdůvodnění je teda jaksi opodstatněné, je pak tedy přijato a je možné pak to provést vlastně nějakým způsobem odlišně od toho standardu. Já bych jenom chtěl tohle tu věc poměrně jako zdůraznit, nebo si myslím, že může být zajímavá i nejen pro přímo ty dotační programy, ale i obecně pro lidi, kteří by chtěli něco provést v krajině, nemusí nutně jít cestou dotací. Mohou zde prostě najít takový nějaký soustředěný návod, jak postupovat. Takže bych vás dovolením na něj odkázal, jak jsem říkal, jsou volně ke stažení, takže
jsou k dispozici každému. Jejich vývoj stále tedy pokračuje, ještě stále nejsou všechny tak, jak byly tedy dlouhodobě naplánovány, ale už je jich tam celá řada, myslím, že už tvoří docela slušný balík informací. Tak, no a pokročil bych už konkrétně k tomu prvnímu dotačnímu programu, kterým je program Péče o krajinu. To je dotační program, který má snad nejdelší historii ze všech, neboť myslím si, že už možná existuje už více než 20 let, prostě běží a považuji ho za velmi, řekl bych, vhodný nástroj, jak uskutečnit některé věci, protože je administrativně poměrně nenáročný, což je jistě pro uživatele příjemné, ale má samozřejmě svoje nevýhody ve smyslu tom, že není, řekl bych, nemá takovou vysokou finanční alokaci jako jiné programy a je určen pouze pro neinvestiční akce, čili to jsou akce, které nejsou, dejme tomu, jsou úplně zjednoduším stavební povahy třeba. Jo, ale to je samozřejmě vše zjednodušení, ale minimálně tam lze financovat věci typu výsadeb, typu tvorby tůní, za jakýchsi podmínek a tak dále, managementových různých opatření. Takže myslím si, že ta nabídka je poměrně pestrá, je využíván a myslím si, že už jako si našel dlouhodobě to pevné místo v rámci dotačního programu a za tu dobu své existence se z něho podařilo udělat, trochu si říct, na tisíce drobných opatření v rámci České republiky, protože jenom v našem kraji jsou každoročně je to několik desítek podpořených žádostí. Takže bych dovolil si raději takto jak si upozornit a zmínit zároveň, že je určen pro volnou krajinu. Volnou krajinu je zde míněná krajina mimo zvláště chráněná území. On je určen i pro tato území, ale zde jsou žadateli buď to správy národních parků nebo agentura ochrany přírody a krajiny, takže tam bych primárně o tom nemluvil, ale zaměřil bych se na ten podprogram B, který je zaměřen, jak jsem zmínil, pro volnou krajinu a je určen pro zase širokou škálu všech možných žadatelů, ať už jsou to teda fyzické osoby nebo právnické osoby, mohou tím myslím třeba spolky, mohou to být samozřejmě také obce, mohou to být no, přirozeně jsou to vlastníci pozemků, ale mohou to být i například nájemci, a s tím, že pochopitelně je nutný písemný souhlas vlastníka pozemku. Což zase umožňuje dělat spoustu akcí, které, na které třeba ten vlastník, no, který nemá zájem, ale jsou zajímavé hlediska, dejme tomu, k rozvoji obce a podobně. Výše dotace, tak opět je tady poměrně luxusní nastavení, nebo je do 100%, což je velmi výhodné. Nicméně je potřeba dodat to, že ty prostředky jsou pouze na realizaci. Jinými slovy, není možné zaplatit nějakou projekční přípravu, není možné zaplatit tomu geometrické zaměření nebo nějaké zhodnocení, výkup pozemku a podobně. Je možno zaplatit pouze teda práce přímo jako spojené s tou realizací, když to zjednoduším v případě výsadby nějaké aleje, tak není možno zaplatit zaměření toho pozemku, které bude to prováděno, není možno zaplatit, dejme tomu, nějakého člověka, který se bude zabývat jednáním vlastníky nebo uživatel dalších pozemků a není možno zaplatit nějakou projekční přípravu. Na druhé straně tyto akce jsou natolik jednoduché poměrně, že projekt si troufnu říct, že se dokáže zpracovat každý, kdo má trošku zkušenost s nějakým s tou činností samotnou a který využije ty zmíněné standardy. A samotná realizace je míněna teda zase ale komplexně. Myslí se tím v tom uvedeném příkladu výsadby jednak nákup sazenic, za druhé samotná práce spojená s tou výsadbou
a samozřejmě jakési zabezpečení těch sazení, dejme tomu, proti poškození. Je potřeba také říct, že není možno financovat následnou péči. Tím se myslí samozřejmě starost o tu výsadbu v dalších letech, ať už je to teda nějaká zálivka, případně ořez, změna nebo ošetření těch stromů, dejme tomu, případná dosadba nových sazenic, když tedy uschnou a tak dále. To je věcí pak už toho žadatele. Udržitelnost je u těch neinvestičních akcí, teda v rámci toho programu péče o krajinu 5 let. Výše podpory je maximálně 250 tisíc korun. Jinými slovy, už z toho vyplývá, že jde o akci spíše menšího charakteru. Většina akcí, které přichází k nám na naše pracoviště, se pohybuje v desítkách tisíc, ale jsou samozřejmě i akce kolem těch 200 tisíc, o to žádná. Nicméně ta alokace, která bývá každoročně, se pohybuje v rámci České republiky v prvních desítkách milionů korun, a tudíž nelze očekávat, že zde budou prostě mnoho akcí v té maximální výši. Na druhé straně není stanovená spodní hranice té podpory, čili začínáme od 1 koruny, trošku usměvně. Jak to funguje? Žádosti se tedy mohou podávat na základě výzvy, kterou stanovuje Ministerstvo životního prostředí, která bývá tedy vyhlašována v prvních měsících každého roku, s tím, že žádosti, které jsou v té výzvě, jsou uvedeny prostě základní informace o té výzvě samotné, a je tak také napsáno, že sběrným místem je příslušné pracoviště Agentury ochrany přírody a krajiny, jinými slovy v rámci Moravskoslezského kraje, je to naše pracoviště v Ostravě. A tím také dodávám zároveň, že v tomto roce byl už tedy příjem žádosti ukončen, nicméně je možné samozřejmě už uvažovat o letech dalších, neboť věřím, že ten program bude pokračovat a už se nějakým způsobem se připravovat budoucí projekt nebo žádost o dotaci. Termín vyčerpání dotace je do 15. listopadu obecně, může to být posunuto, ale dá se říct, že je to vždycky vázáno daným kalendářním rokem, respektive listopadem toho kalendářního roku. Mohou být akce víceleté, ale drtivá většina akce jednoletých, čili jsou to, když to řeknu zase jednodušeně, jednoleté akce neinvestiční povahy. Pokročím tedy s dovolením k druhému dotačnímu titulu nebo dotačnímu programu, který je podobný a nazývá se Podpora obnovy přirozených funkcí krajiny. Tento program je, jak jsem řekl, obdobný jako program péče o krajinu, o kterém jsem se zmiňoval doposud, ale jsou zde přece jenom některé rozdíly, které bych teď rozvedl. Tak především není zde, nebo je zde možnost žádat i o investiční akce, tedy akce s dejme tomu stavebního charakteru, což je jistě rozšiřuje opět tu nabídku těch využitelných aktivit. A akce může být víceletá, což je samozřejmě také velmi dobrá jaksi příležitost, když to řeknu na nějakém konkrétním příkladu, tak dejme tomu jenom typ akcí, který se využívá, je vytváření druhově pestrých travních společenstev z důvodu prostě zvýšení nabídky pro potravní nabídky pro hmyz, z důvodu prostě obecně zlepšení biodiverzity dané lokality. A z tohoto programu je možno zaplatit provedení toho samotného opatření, čili ten výsev. A v následujících letech je možno pak pokračovat i jaksi údržbou té lokality formou tedy vhodného způsobu sečení až do tedy roku 2023. Takže je možnost tedy za další zaplatit vlastně z tohoto dotačního programu i péči o tuto založenou travobylinou nějakou louku. Na druhé straně administrativně poněkud náročnější než program péče o krajinu, který bych řekl, že je obecně ze všech těch programů nejjednodušší. Ta náročnější, nebo to zvýšená náročnost spočívá v tom, že
že jednak ten samotný průběh administrace v rámci toho hodnocení té žádosti je, dejme tomu, komplikovanější, ale ne nějak výrazně. Samotná žádost je velmi podobná tomu programu Péče o krajinu. Krok, který je tam navíc, je zpracování nějakého žádosti o závěrečné vyhodnocení akce a doložení některých dalších prostě dokladů. Ale nechtěl bych, aby to znělo jako odrazování od toho programu, už tou náročnosti. Ten rozdíl skutečně není dramatický a myslím si, že lze ho dobře využít i jednotlivými fyzickými osobami, protože i ty jistě dokáží při nějakém nastudování materiálu a pod tím vedením, dejme tomu naším konzultaci u nás, žádost připravit tak, aby byla šance ji podpořit. Samozřejmě platí zde jako u programu Péče o krajinu, že žádost není jaksi nárok. Jinými slovy, žádost podlehá jakésimu schvalovacímu procesu, bych tak řekl, z nichž jedním z důležitých kroků je hodnocení žádosti podle nějakých kritérií. Ta kritéria jsou k dispozici vždy při vyhlášení dané výzvy a jsou to kritéria, která jsou zaměřena na tom, na kvalitu toho opatření, na tom, jak je to opatření efektivní a tak dále. Ale samozřejmě ten žadatel si může už při tom, když tu žádost připravuje, kritéria jak si nastudovat a podle nich tu žádost upravit tak, ať získá co největší počet bodů, jinými slovy, ať zvýší šanci, že bude žádost podpořena. Uvádím zde žadatele, tak opět nabídka je stejná jako programu Péče o krajinu, jinými slovy, může to být téměř kdokoliv, nesmí zde být opět cílem nějaký přímý zisk a musí být zde souhlas vlastníka pozemku písemný. Výše dotace je opět velmi podobná, až do 100%, chci s tím, že nemusí být 100%, je samozřejmě obecně vítáno, jeli žadatel se spolu podílí nějakou částkou na té akci, ale možnost je tedy až do 100%. Maximální výše podpory je tedy 250 tisíc korun u akcí jiných než vodohospodářských. Tam je nastavena hranice až 1 milionu korun. Spodní hranice opět není stanovena žádná. Finanční prostředky jsou na realizaci, podobně jako programu Péče o krajinu, s různými výjimkami u různých typů žadatelů, ale nechci to příliš komplikovat. Opět dívejme se na to pohledem pouze té realizace. Realizace, myslím, dejme tomu opět nákup sazenic, jejich práce spojená s výsadbou a takto. No a potom máme termín podání žádosti, tak zde ještě je to, řekl bych, živé, neboť výzva, která byla otevřena ministerstvem životního prostředí, stále ještě platí, žádosti se přijímají do 30.9. tohoto roku. Opět se podávají k nám na pracoviště v Ostravě, pracoviště Agentury ochrany přírody a krajiny, s tím, že je vhodné příliš neotálet, neboť alokace pro každé pracoviště, která byla tedy stanovena, pochopitelně bude postupně ubývat a v případě, že teda nebudou finanční prostředky k dispozici, tak bude pochopitelně příjem žádostí zastaven. Tak, no a dostávám se k třetímu dotačnímu programu, kterým je operační program životní prostředí, což je jakoby takový nejbohatší program z těch zmíněných. Je to na rozdíl od těch předchozích evropský program, který je vhodný pro, jak uvádí v první větě, pro větší akce, nebo jeho administrativní náročnost je, řekl bych, poměrně výrazně větší u těch předchozích, ale zase umožňuje realizovat akce v daleko větším rozsahu, bych řekl, víceleté a podobně. Má prostě své výhody. Ale už to, že minimální výše podpory začíná na 250 tisících korunách, svědčí o tom, že to by měly být akce většího rozsahu. Podstatné je to, že v současné době dochází ke změně jednoho programového období na druhé, přechází jedno do druhého a od roku 2021 do roku 2027 bude programové období, které teď tedy aktuálně běží. Nicméně, všechny dokumenty potřebné pro podávání žádosti nejsou ještě
to taženy do konce. A tím chci říct to, že ještě není vyhlášena aktuální výzva a předpokládá se, ale to je prosím jenom ještě s otazníkem, že bude taková první informace na podzim a skutečně výzvy budou až v příštím roce. Ale nevylučuju, že se to může změnit a může to být ještě nějaký způsob jinak. Prostě je to ještě v běhu. Takže ta informace, které tady jsou uvedeny, se týkají především vlastně toho předchozího plánovacího období s tím, že předpokládáme, že se ale nějak dramaticky nezmění ten typ opatření, ty možnosti, co je možno tedy financovat z tohoto dotačního programu. A opět ta nabídka je velmi pestrá a řekl bych, že zahrnuje veškeré ty, které jsem zmiňoval v těch předchozích programech. A dotace je teda různá podle různých typů opatření od 50 do 100%. Očekávat, že těžko říct, pro které opatření bude, jaké procento nastaveno, ale v tomhle rozsahu bude stanoveno. S tím, že akce opět mohou být víceleté a je z toho možno zaplatit teda nejen tu realizaci, ale i projektovou přípravu, různé, dejme tomu, posudky, které jsou zapotřebí, výkup pozemku a podobně. Nevím jistě, zda to tak bude i v tom následujícím období. Doporučuji sledovat proto webové stránky operačního programu životní prostředí, které uvádím na posledním řádku. Tak, a teď mi dokonce zbývá 8 minut, tak já bych s dovolením vám aspoň tak nějak rychle ukázal pár obrázků, který se týká akcí, které jsou tedy financovány, respektive byly financovány. Takže toto je akce, tedy stav před realizací nějaké výsadby. Jak vidíte, je to tedy skutečně mohná krajina, čili nezastavěná část, nezastavěné území mimo intravilán. A zde tedy byla teda provedena výsadba liniová, tedy stromořadí, v tomhle případě podél stávající polní cesty. A samozřejmě je to krátce po výsadbě, což stromy jsou malé, ale je to třeba vidět s nějakou déledobější perspektivou, takže dejme tomu za pár let jistě alej tedy poroste a bude to jako poměrně významný krajinný prvek a samozřejmě i biotopu řadu druhů rostlin podrostu živočichů, které jsou pak vázány na tyto dřeviny. Obecně v této výsadbě bych řekl to, že by se mi líbilo i doplnit ještě do tomu keřové patro, aspoň občasně, protože si domnívám, že to opět by zvýšilo kvalitu tohoto opatření. Nicméně i tento stav je samozřejmě je jistě výborný a je dobře, když se najdou žadatelé, kteří jsou ochotní se takovéto věci věnovat. Kdybych ukázal jiný příklad podobného charakteru, tak to je výsadba zase teď v tomto případě už aleje, čili oboustranného stromořadí kolem polní cesty. Je třeba říct, že ta cesta tam předtím nebyla. Bylo to zaoráno, byl to vlastně jeden vlastně blok půdní. Nevím, jestli za to byly travní porost, nebo tam byla dokonce orná. V každém případě ta polní cesta, která byla katastrována, která tam byla historicky, tam fyzicky existovala a místní myslivecké sdružení se rozhodlo, že by rádo propojilo obec s vlastně s nějakým takovým lesním celkem na obzoru a požádali o dotaci, získali a provedli potom výsadbu těchto vlastně neovocných tedy stromů podél vlastně nově založené nebo nově vybudované polní cesty a zase vznikl komplexní prvek, která ve smyslu toho, že se obohatila vlastně krajina, její jaksi diverzita, její heterogenita stoupla. Je to pochopitelné, má jistý protierozní efekt, opět to bude mít dopady na krajinný ráz, bude to mít vliv i na biodiverzitu té lokality, umožní to lidem prostě se projít z vesnice do té volné krajiny a jak vidíte, upatřili to ještě dvěma takovými vlastně stavbičkami drobnými. Jedna vpravo, ta je informační, která popisuje jednak historii té cesty a jednak ten samotnou výsadbu. Druhá je takové prostě posezení kryté ve stínu
neboť je to na takovém poměrně vyhlídkově exponovaném místě. Takže myslím, že to opatření splňuje účel takový, jak má, jak pro lidi, tak pro biotu. Úplně jiný typ opatření jsou i zakládání biokoridorů, obecně územních systémů ekologické stability. Tohle, co vidíte, je vlastně čerstvě založený biokoridor v polích. Jak vidíte, ta krajina je skutečně zcela holá, bez zeleně. A vznikl zde vlastně takový pás dřevinný, jak keřový, tak listnatý, tak stromový, který do budoucna pochopitelně bude za několik let zde vytvoří poměrně jako výrazný krajinný prvek. A v tuto chvíli zde vidíme pouze teda to vlastně oplocení a nějaké ty vyznačovací kolíky, ale ty stromečky jsou pochopitelně vysazovány pouze v velikosti lesnických sazenic, čili maličké, ale v této době už bychom zde viděli skutečně, kdybychom tam měli dnes, je to na Osobašsku, tak bychom viděli už dlouhý vlastně biokoridor. Tak. Potom zase ještě něco jiného, takový složený prvek, o kterém možná bude mluvit pan kolega Lokoč později, to je ve Vřesině založený sad, takový genofondový sad ovocných dřevin, a který byl obohacen teda ještě o takový květnatý prvek, bych tak řekl travobylinný, takový několik travobylinných pásů, které pochopitelně zase tu kvalitu toho biotopu, toho sadu neprodukčního teda ještě povýšili, neboť je to samozřejmě pak lokalita nesmírně hmyzem vyhledávaná v těch okolních zemědělských scelných pozemcích. Je to takový ostrov diverzity. No, tady jsem kliknutím vložíte nadpis, tak tady bych mohl vložit nadpis ořezy vrb. O tom už tady paní doktorka Klemencová hovořila. Já jsem to uvedl tady, protože je to opatření, které možná dotovat z těchto programů, a je to opatření, které si myslíme, že, jak bylo opět zmíněno, má řadu efektů, a nejen teda pro biotu, ale patří ty hlavaté vrby jsou už historicky vlastně takovým typickým krajinným prvkem, vytvářejícím ten ráz než české krajiny, a jejich jaksi údržba je na druhé straně nutná, a v dnešní době už nejsou zdrojem, tak jak to bylo v minulosti, toho proutí či nějakého paliva, tak je nutno přistoupit i k tomuto, řekl bych, ochranářskému přístupu, jak se o ně tedy starat. A vidíte ukázku stavu vlevo, stav tedy před realizací přerostlé vysoké vrby, jimž hrozí teda rozlomení, protože jsou prostě vysoké a větve jsou pak těžké, kmeny se rozlamují, takže vpravo vidíte stav po ořezu a konečně dole je potom stav, už kdy obrazili druhým rokem na jaře, prostě velmi, velmi úspěšně to obrazili, a dneska se opět blíží bohužel tomu stavu vlevo nahoře a opět bude nutno přistoupit nějaké cyklickému řezu na hlavu. Tak doufám, že k němu tedy dojde, a protože ještě bývá posledních pár vteřin, tak jenom poděkuji za pozornost a chtěl bych říct, že v případě, že byste měli zájem o konzultaci k některým těch vašich záměrů, tak se na nás obraťte na naše pracoviště Agentury ochrany přírody a krajiny v Ostravě, s tím, že se budeme snažit teda nějakým způsobem tu věc prodiskutovat a možná se nám podaří najít řešení, které bude užitečné pro vás. Takže to je moje z mé strany nabídka a na závěr tedy poděkuji za pozornost a rozloučím se s tím, že tady opět chvíli zůstanu a můžete psát dotazy nebo se dotazovat přímo. Děkuji vám. Děkuji taky Radimu Jaroškovi za zajímavou prezentaci a samozřejmě jsem potěšena jeho posledním slajdem, který upozornil i na naše činnosti v krajině po Odří. A já bych teď oznámila, že máme asi 10, možná 15 minut na odpovězení otázek nebo i na krátkou diskuzi před přestávkou. A pro jistotu, nebo jako takový výkop, bych pro jistotu přičetla otázku i odpověď, která na panelisty došla prostřednictvím chatu. Byl to tedy konkrétně dotaz na pana Slezáka.
budou v rámci představeného schématu podporovány i výsadby v extravilánu obcí. Samozřejmě, že svým způsobem tuto informaci doplnil následující řečník pan Jarošek. Nicméně děkuji i za velice operativní upřesnění ze strany pana Slezáka, které zní ano, tyto žádosti budou přijímány, ale pouze v období, kdy nebude probíhat příjem žádostí do národních krajinotvorných programů, těch programů, o kterých právě pan Jarošek hovořil. Tak. Takže to zatím dotaz, který se k nám dostal přes chat. A jinak bych ráda aspoň nějaké diskuzní příspěvky nebo postřehy z vašich osobních zkušeností k této oblasti na téma, jak se vám využívají dotace, k kterým máte přístup. Další možná i bolavé téma pro někoho, jak se vám zajišťuje udržitelnost, možná pro obce s ohledem na obecní rozpočet, který není nafukovací, nebo co vám v dotačních titulech chybí, která podporovaná oblast. Dívám se tady na vás, na účastníky, a měla bych vidět, zda někdo z vás má zájem hovořit. Vím, že paní starostka Adamcová tam byla potěšena dalším slajdem z prezentace pana Jaroška. Je to zřejmě přímo z jejich vesnice, teď nevím, ta Fojtová cesta, možná. Ano, paní Fojtová Adamcová. Cesta, ano. Paní Adamcová mohla... Prosím technickou podporu, aby... Zdravím, dobrý den. Slyšíme. Dobrý den. Jo, mě potěšilo, že jsem tam poznala kousek naší Fojtovy cesty, kterou opravdu vysazovali myslivci, a my jsme obec, která zvláště díky panu bývalému místostarostovi, panu Reptovi, vysadila strašně moc nových zelených prvků do krajiny. A získali jsme za to i mimo jiné zelenou stuhu v rámci soutěže a vesnici roku. Takže a vlastně na všechny tyhle ty akce jsme čerpali z tady těch vašich dotačních zdrojů. Takže za to moc děkujeme a jsem tomu ráda. Proto ještě vás sleduju, tady na to jsem se dívala, protože zase máme ještě podanou žádost, nevím, ani nedívala jsem se, jestli jsme byli úspěšní. Tak uvidíme na další výsadbu zase od vesnice směrem k cyklostezce, takovou nějakou alej ovocných dřevin, starých odrůd. A paní Adamcová, jestli vás ještě můžu zneužít, mě totiž vždycky zajímá, jak se vám tam spolupracuje přímo s místními obyvateli, nebo jak oni vám můžou nebo i chtějí pomáhat. Už jste třeba zmiňovala, že sázeli myslivci, ale co jinak, třeba jak to využívají ostatní, jak se na to tváří? Když chceme tak podpořit, tak většinou se obracíme na klub důchodců, ti jsou úplně úžasní, ti vždycky přijdou. Pak na spolky mládežnické, máme tady dvě, hnutí Salesianské a Royal Rangers, to je katolická evangelická mládež. Taky se obracíme na základní školu, kdy v rámci třeba i pracovního vyučování děti přijdou a pomáhají s výsadbou. Takže zkoušíme zapojit všechny generace a občany. Teď jsme zrovna dělali intravilán, sázeli jsme novou zeleň před obecním úřadem tady na place a vyzvali jsme všechny, tak byli jsme úplně nadšení, přišlo opravdu i děti ve svém volném čase po škole přišli nám pomoct. Myslím si, že to je super, jako takhle se obrátit konkrétně, oni si to potom mezi sebou řeknou a přijdou, protože ví, že je legrace. Jsem třeba v škole jsem za to koupila nanuky, měli jsme guláš u výsadby a tak, takové pohoštění. A lidi tam prostě zažijou takovou vzájemnost a spolupráci, legraci, ještě u toho mají i nějakou dobrutku, takže o to jde asi. Rozumíme, děkuji vám, podobné zkušenosti a ty zážitky velice podobné, taky to mám strašně ráda, to místní setkávání.
Jestli můžu maličko, slyšíte mě, prosím? Ano, slyšíme vás, pane Jarošku. No, já jenom bych chtěl pozdravit paní starostku a potvrdit její slova, protože oni jsou jednou z obcí, která, řekl bych, již se podařilo čerpat ze všech těch zdrojů, které jsem zmiňoval, a úspěšně a skutečně v Oslavicích za předchozí, jdeme tomu 10 let, se podařilo udělat velký kus práce. A já jsem měl tu možnost se některých těch výsadek přímo zúčastnit a byla to vždycky taková komunitní akce, taková fakt jako příjemná. A to zase ještě podle mého názoru výrazně zvyšuje ten dopad nebo ten efekt v rámci té obce. Takže bych chtěl jí poděkovat za vaši aktivitu a panu Reptovi, který se v tom angažoval v předchozích letech a jenom popřál, ať s tím to vydrží. No. Děkuji. Tak ještě někdo se s námi chce podělit nebo naopak mít nějakou kritickou připomínku, co by stálo za vylepšení, nápad? Ani Petr Libosvár, že ho tady takhle vytahuju z fóra jako kolegu. Ne. Ahoj. Vytáhla jsem ho. Vlastně slyšet ho akci? Ano, si slyšet, prosím. No a co chceš slyšet? No, ty minimálně třetím rokem děláš live a předtím jste dělali spoustu dalších projektů. Zkušenosti, teď teda asi konkrétně, na co lidé v Poudří slyší, s kterými a proč si myslí, že se vám dobře spolupracuje? Ale já musím normálně teďka přiznat, že čím dál víc lidí z měst začínají mít zájem o půdu kolem sebe nebo vůbec o krajinu, hlavně z měst, teďka třeba Ostrava a tak. A chtějí sadit, chtějí být v té krajině, chtějí něco dělat. Co se týká těch obcí, tam je to vyloženě úplně minimálně, nebo bývalo to, ale mám pocit, že čím více mluví prostě o environmentální výchově a vůbec o vztahu člověka ke krajině, teď je to víc a víc zajímavější téma i pro školy, tak ti lidi mají čím dál víc a víc snahu vůbec myslet na budoucnost své půdy, kterou tady mají. A jsou tady prostě jako v okolí samozřejmě 10 000 vlastníků. Do dneška z toho jsou řepkové pole a ti lidi už začínají být docela naštvaní, takže nechtějí mít všude pole a spíš i ti samotní vlastníci chtějí mít z toho pole něco lepšího. No, takže to si myslím, že se v posledních jako 5 letech dost mění vůbec ten vztah člověka ke krajině nebo vůbec k vlastní půdě. Tak, děkuji. Dobře, takže poslední výzva, jak říkám, pokud máte nějaké náročnější dotazy, komplexnější, napište do chatu, slibujeme, že se to neztratí a že je předáme našim panelistům. A pokud už tedy nikdo se s námi z účastníků nechce podělit o to, co ho těší nebo i trápí, tak bych tedy tuto část webináře uzavřela. A aby to pro nás nebylo moc únavné, tak tedy navrhuji, abychom si dali kratičkou přestávku, tak jak jsem ostatně už předesílala v programu. A odpolední blok, kde se podíváme hlavně na ty dobré příklady a co se kde dělá a kdo je v tom dobrý, tak tento předpolední blok začne v 10 hodin 45 minut, kdy se s vámi opět budeme těšit tady